Čau lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Tak jsem si jednou ležela na koni, bloumala jsem a říkala jsem si, co bych takhle během té karantény mohla vlastně dělat. Spousta času a tak jsem se rozhodla najet na Pinterest, abych získala nějakou tu inspiraci. Bloumala jsem a protože se mi strašně líbí horse trail, tak jsem si chtěla vyrobit nějaký trailový překážky. A nejvíc mě zaujaly překážky s pěnovými plavacími nudlemi. A taky jsem si chtěla vyrobit překážku, aby mi koníci zvedali pořádně nohy a soustředili se na to, kam šlapou. Perfektní, teď už zbývalo jenom objednat nějaký ten materiál. Takhle přesně já objednávám věci. Napíšu si do vyhledávače, co potřebuju a potom objednám to, co je nejlevnější. Tady jsem našla ty plastové nudle za 55 korun a tak jsem si jich objednala hnedka 18. Pecka, přišli do 3 dnů. Přišli nádherný, tlustý, měkoučký, barevný nudličky, ze kterých si budu moct vyrobit tu úžasnou překážku, co jsem našla na Pinterestu. Teď jsem ale potřebovala vyrobit něco, v čem mi budou ty nudle držet. Našla jsem si starý prkna, ze kterých jsem nejdřív vyndala zrezivělé hřebíky. Potřebovala jsem dvě prkna, které budou naproti sobě. Tím pádem musely být stejně dlouhé. Uřízla jsem si tedy 4 stejně dlouhé prkna. Dvakrát měř a jednou řež. Tak jsem si ještě musela odměřit, jak daleko budou od sebe díry, kam potom budu strkat ty nudle. Díru jsem si změřila přesně tak, aby mi potom do ní nudle krásně zapadla a držela. Chápu, že každý nemá takovouhle možnost, ale určitě někdo může třeba poprosit tatínka, dědu, a nebo jakýhokoliv zručného chlapa. A třeba nakonec, když vám to někdo ukáže, tak to zvládnete stejně jako třeba tady já. Do všech 4 prken, který jsem měla připravený, jsem si po odměření vyvrtala díry. Potom bylo hodně důležitý si ty prkna bošmirglovat, aby jsem si já nezadřela nějakou tu třísenku. Pokud budete mít šmirgl papír, určitě stačí, já na to mám dokonce i přístroj. Omlouvám se, ale opravdu nevím, jak se jmenuje, ale určitě vám to nevadí. Tenhle ten přístroj byl vážně boží, protože jsem to měla ošmirglovaný hrozně rychle. Když byly díry vyvrtaný, vzala jsem si Luxol a stará prkna, ze kterých jsem si teď vyrobila tyhle ty držáky na nudle, jsem si Luxolem natřela. Protože to bylo smrkový dřevo, tak mi i průhledný Luxol krásně stmavl. Proč to bylo důležité natírat? No přece, aby se mi do toho nepustili různý brouci a aby mi to co nejdíl vydrželo, i když na to bude někde v lese pršet. Další den, potom co to uschlo, jsme zajeli na místo určení a tam jsme si ty nudle krásně přepulili vejpůl, protože na jednu z těch překážek byly potřeba jenom půlky. Po přidělání prkna na strom už jenom zbývalo zasadit nudle. A hotovo. A tady to je, takhle to celý vypadá. Bubáková cesta pro koně může začít. Další den jsem ještě vyráběla jednu překážku. Tahle trailová překážka je na zvedání nožiček. Zase jsem si našla starý prkno, vyndala hřebíky a flexou si uřízla 2 stejně dlouhé části. A bruskou jsem si prkno hezky obrousila. Je to dub, tudíž hodně tvrdé houževnaté dřevo. Říkala jsem si, že by to díky tomu mohlo dlouho vydržet. Dub jsem si hezky opracovala a všechny části jsem si zkrátila tak, aby byly stejně dlouhé. Kotoučem jsem si potom uřízla konce dubu, aby mi krásně zaklesly do překážky. A dubová polena jsem dala cikcak, aby to pro toho koníka bylo trošku náročnější. Samozřejmě jsem to k sobě pořádně přivrtala, takže zase Luxol. Potom jsem se rozhodla si konce dubových klád natřít na modro. To samozřejmě jenom z estetického důvodu. Zítra natřít ještě jednou Luxolem a můžeme odvíst na místo určení. No, je to hodně blízko od sebe. Jsem velice zvědavá, jak v tom koník bude chodit. Tak to jdem vyzkoušet. Ta pojď ty, Kuzo. Já jdem dneska poprvý ty naše trailové překážky vyzkoušet. Tak myslím si, že ji dneska Maggie nedostanu do toho. Možná tak do jedné z nich, do té nejjednodušší. Tak si jdeme krásně při západu slunce. Já, Maggie, Mextík a tam vepředu je Káťa. A jdeme ke kruhovce na moje fungl nový trailový hřiště, který jsme si vyrobili. To trailový hřiště by mi trvalo vyrobit dohromady včerejší odpoledne a dnešní odpoledne, takže dohromady tak jeden den. Krásný, ale myslím si, že než tam dojdem, tak už nám možná zapadne slunko, takže nevím, jestli tam něco natočíme. Každopádně dneska ani nepředpokládám, že bych vám ukázala něco, jak tu překážku projde. Myslím si, že já to nedám. Možná Mextík, jo. On se určitě bévá, ale on to má rád. Teda aspoň myslím, on se tam vždycky válí.
Ukáž, podržíš mi meguli. To je střevo, viď? Zničíš mi parelku, blbe. On je hrozně spokojený v písku, on miluje písek. Doráží, no. Rubino, nech ho bejt, Rubí! Leží, konečně si na něj může troufnout. A taky se vyvádí ještě jak šestkrát. A on tu kruhovku aspoň hezky to zaválí. Ty jsi roztomilej, nech stíčku. Tady je to právě, že se tady dá projít, to je super. Vyjdete na to, jo, na tohle. No a právě jsme si tady postavili toto. To si děláš. No, musí zvednout nožičku, Nextíku, jinak nám to rozbiješ. No, jako trošku se bojí, ale je tam. Hezky, počkej, zadní. Hezky, ty bogo, vy jste to dali. No, není možný, tak já jdu asi natočit vás, protože si myslím, že vy nemusíte vůbec nic trénovat. Hele, ale tohle to nevím, to asi podle mě nedá, jako. No s tebou jde, no. Hezky, hubeňoure, dal si to. Hele, z téhle strany už to docela jde, jo. Zkusíme nohy, ale nohy jsou úplně strašně jako citlivé. Protože kuň si nohy vždycky hlídá, tam jde o to, že když pak je má nějaký špatný, tak nemůže utíct před predátorem, že jo. Takže... A teď je ten predátor Kristy. Tady to je jedna strana, ale na druhé straně ten kůň má úplně jinou osobnost, jo? Sledujte to? A tak ne. Jsem čekala, že bude. Ale jako často se vystává, že na jedné straně je dobrý a na druhý pak se bojí, jako. Tak zkusíme zvýšit jako level. Ale to vypadá jako dobře. V pohodě. Na bříšku, pod nohama. Dobrý je to. Tak nic, hele, už jsme jí asi je dobrá. Já ještě zapředu, to nemáme rádi nikdy. Zepředu, neboj se, neboj se, neboj se, jdeš Paša. Paď. Aha, výborně. Na volno, bez stresu zkusím. Nedívám se na ní vůbec. Pašák! Boky. Jednou. To dobrý, jo, se o to drbat. Hlavně, že tím projít nechceš, ale... Prrrr. Pojď. Pojď. Jo, ale už skoro. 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 To je pašák, to je pašák. Hele, a já bych dneska, tím, že to prošla takhle, možná už vychýdala pokoj, víš, prostě, splnili jsme něco, co jsem chtěla. Sice ne celý, ale příště můžeme zase pokračovat. Mua. Dreaming in the dark, we are nothing more than dust.